z té kvíra nic neurobí. Jsou tu všude psi na volno. Dívej, jak se tváří, jak Alex. Co? A dívej, tady asi můžeš jenom takhle projít. A ne... No jo, trochu. Ale tam to, co u toho autobusu sakuje, tak to je divné. Víš, takové... Mají tu taky bordel. Tak toto už... Aspoň má aj okna, nebo tak, víš, ale tam to bylo takové... Nevíme, co to je. Nevíme, co to je, tam je nějaké letáky. To si projdeš v trosky, ne? Ne, myslím, že ne. To projdeš tam. No, ne tu. To bude podobné. Když to je brána. To bude podobné, to žádné jako bytě. Exit. Nevím, kdo tam sedí, ale... Muzeum. Vidíš, tady je brána, tu nemáš jedině, že bys to prošel. Výstup zakázal. Ale co to, to je? Jak se tam vůbec kupujou lístky, nevím. Tam je pokladná vlevo, ale tam se jde najít. Však to můžeme zpátky tudy, má se jde asi. A co to je? Tam jsou zase ty kameny. Trochu. Aby to na nás nespadlo. Tam můžeme vejít, nebo ne? Nebo co? Jo, tu se normálně projde, tady je veřejná cesta. Si ještě pamatuju. Veřejná cesta. Jež. Tam? Moři. Taky je zapíšou. Tu se jdeš moři a vede tady. Vede podél teatr. No. Ale to můžeš pod, kolem toho moře, tam nic